Narodil se 30. dubna 1933 a první fotografie pořídil v roce 1946. Mezi významné fotografické práce patřila dokumentace 10 ročníků operního festivalu Smetanova Litomyšl. V roce 1984 postihly Litomyšl dvě krátce po sobě jdoucí povodně. První udeřila jako blesk z čistého nebe 17. května v odpoledních hodinách, přihnala se průtrž mračen a během jedné hodiny spadlo asi 44 mm srážek. Náměstí bylo skryto až pod 160-centimetrovou hladinou vody. Pan Cotona shromáždil fotografie od různých autorů, které zpracoval a vlastnoručně svázal v knihu nazvanou Litomyšlské drama. Vojáček, Borek, Sedláček, Majzl a já. Sotva občané Litomyšle uklidili škody, přišla 13. července druhá povodeň, na náměstí opět stálo 80 cm vody. Pan Cotona nafotografoval a svázal druhou knížku, nazvanou Litomyšlské drama pokračuje. Na této publikaci se již autorsky podílel sám. No a druhou, to už jsem pak dělal úplně sám, protože to už nikoho nebavilo. To lidi nešťastný z toho, že jo, a teď tam nějaký blbec fotografuje, jo, to. Ale nakonec to dopadlo tak, že mě ještě zvali, jako třeba do Hvězdy. Jsem tam fotografoval, to tam venku. To, pojďte se podívat, pojďte se podívat dovnitř, uvidíte jak. Chceš udělat obrázek, tak opravdu fotku někde, aby k něčemu byla, tak prostě se musíš k tomu tak nějak narychtovat, že seš druhýmu prosmích, no. Nebo pro blázna, ale potom, když tam na mě pokřikovali tam hodničňáku, když jsem klečel v tom bahně a ještě širokáč a ještě od toho, no, ale pak, když vylezly ty fotky, tak se rádi na to dívali, no. To. Pro portrét je důležitý kvalitní model, který dokáže udělat správné gesto. Josef Koníček byl člověkem přímo ideálním. A jako jo, prima z toho králíka, bo jak se říká těm domácím, králík. On šel v těch jeho hadrech, takových, jak on tam chodil, že jo, ten plnou tu čepici, takovou strecovskou a většině v hubě cigaretu, že jo, teď tu cigaretu a teď dnes ten koš s tím zajícem, no, tak já jsem si ho ostřil, tak jsem si ho chtěl vyfotit, tak v tom úžasným brejglu tam, jak on jde, no ale no, ten zajíčák vyskočil, jak jsem to zmačkl. No. Náhoda je blbec. Takže já jsem to dával jednou na internet a napsal jsem tam na tu fotku zajíc gymnasta a tam jeden, co to je, jak to hodnotě, a tam je ten chat. Tak mě napsal, ty vole, to není zajíc, to je králík. Fotografie pořízené v Horním Újezdě zachycují mlynáře, pro které namáhavá práce nebyla jenom živobytím, ale i posláním, což je patrné z výrazů šťastných obličejů. Nejdřív teda Pecvalovou medaili, s tím mám největší radost. Mezi nejcennější ocenění považuje první místo v soutěži vyhlášené roku 1984 v Košicích o plaketu světoznámého matematika Josefa Pecvala, který vypracoval teorii světelného objektivu. Cenu získal za cyklus fotografií s názvem Kam jdeš, člověče. Mezi další hodnotné úspěchy se dá zařadit účast v soutěži vítězů mezinárodních salonů k 150. výročí vynálezu fotografie. Do Španělska mohl autor poslat fotografii, která již byla oceněna na některé mezinárodní soutěži. Snímek se jmenuje Tragédie města. V současnosti upravuje svoje fotografie na počítači. To, že mu to nečiní žádné potíže, dokazují dvě první ceny na národních přehlídkách, a to v roce 2005 a 2006. Při hodnocení fotografií předseda poroty profesor Miroslav Vojtěchovský
Snímky pana Sotony hodnotil slovy. On je dobrý v tom, že spěchá pomalu. Vezme si nějakou dobrou fotografii, ona by ani jedna z těch fotografií by nepotřebovala, ale on ji ještě dotáhne a kousíček dál. Současná fotografická tvorba Josefa Sotony sahá od náladových fotografií až po fotografické experimenty. Člověk vyrazí prvními nesmělými krůčky po nesnadné cestě života. Čekají ho různé nástrahy, překážky, ale i veselé všední nebo výjimečné dny. Fotografie je součástí života více jak 150 let, je krásná nebo krásnější, prostě jsme rádi, že ji máme.